Dobrý den, jmenuji se Martin Svoboda a studuji dopravní fakultu na Bernard v Pardubicích a zároveň pracuji jako dopravní technolog v průmyslu dopravy. Dělám dopravu se zajímám od malička a zejména tedy nákladní dopravu. Takže začal bych tím, že bych zmínil základní charakteristiku tratě z Vídně z Znojmo na Děčín. Nejvyšší traťová rychlost se pohybuje od 80 do 120 km hodině. Pro nákladní dopravu si myslím, že je to zcela dostačující. Myslím, že hodně nákladních dopravců má za to, že rychlost 80 km je zcela optimální z hlediska poměru rychlost a spotřeba. Jen tak pro zajímavost, nejpomalejší úsek celé tratě se nachází na dvoukolejné elektrifikované části mezi Havlíčkovým Brodem a Kolínem v okolí Kločova a Jeníkova, kde jsou velké oblouky nízkých poloměrů. Traťová třída zatížení je D4 na celé trase, což je nejvyšší v ČR, dá se říct nejvyšší v Evropě, která poslední dobou na moderních tratích v Německu se zavádí vyšší, ale v podstatě v Rakousku a v Česku je D4 nejvyšší, což znamená 22,5 tuny na nápravu, 8 tun na metr délky. Takže z tohoto pohledu má trať nejlepší možné parametry. Maximální sklon celé tratě maximum je 12 promile, což není žádný závratný sklon, ale dnes vlastně na většině našich tratí, nebo na velké části našich hlavních tratí jsou i vyšší sklony. A zmíním třeba nový tunel pod Brennerem, kde vlastně se trať buduje taktéž se sklonem 12 promile a vlastně je to úplně nová trať pro nákladní dopravu, pro osobní. Úsek znovu je neelektrizován, což je 99 km. A úsek Štokera a Havlíčku proto je jednokolejný, což je 170 km. A jak už tady určitě zaznělo, tak je to nejkratší spojnice Vídně s Berlínem a Hamburgem. Začal bych tím, že bych si položil otázku, jestli má Správa železniční dopravní cesty zájem o to, aby nákladní dopravci využívali trasu přes Znojmo. Když se podíváme na tuto mapku, tak černě je znázorněna trasa z Havlíčkova Brodu na Břeclav státní hranici a červeně je znázorněna trasa z Havlíčkova Brodu na Znojmo státní hranici. Trasa na Znojmo státní hranici je o 50 km kratší a trať spadá do druhé kategorie, tedy nejsou za ní tak vysoké poplatky jako za trať první kategorie, do které spadá trať z Havlíčkova Brodu do Břeclavi. Trošku odbočím a zmíním obdobný příklad spojení Skůd do Hodonína. Trasa Kůty-Hodonín je přes Hodonín státní hranici, což je ta červená barva, kratší o 13 km, než přes současnosti využívaný příchod k Planě státní hranice, to je ta černá barva. Trasa přes Hodonín je elektrizována a sklonově nenáročná. Třída zatížení D4, opět stejně jako přes Znojmo. Ovšem mimo jeden krátký úsek. Most na české straně přes řeku Moravu má omezenou třídu zatížení na D2, což znamená, že maximální zatížení na nápravu je zde 18 tun a to většina nákladních vlaků u nás nesplňuje. V podstatě i prázdný vlak má lokomotivu, která má větší nápravový tlak. V současnosti zde odhadem, nebo sledoval jsem to od 1. do 10. listopadu 2012 a průměrně po trase Kůty-Hodonín projelo přes 10 nákladních vlaků v obou směrech denně. Pokud vezmeme průměrnou hmotu nákladního vlaku 1000 tun, tak v případě, že by tyto vlaky využívaly přechod Hodonín státní hranici na místo současného přechodu Landhot, tak by se ŽDC na poplatcích za použití dopravní cesty přišlo o více než 10 milionů korun za rok. V podstatě by vybírali poplatky jenom na tom kratoučkém úseku
na tom kratoučkém úseku zhodení na státní hranici, namísto tohoto dlouhého úseku do Lanžhota. A obdobný příklad je v podstatě i tady se Znojmem. Pokud by nákladní vlak, pokud by začal nově jezdit jeden pár nákladních vlaků denně po průměrné hmotnosti 1000 tun, které by využili trasu Havlíčků Brod Znojmo státní hranice na místo trasy Havlíčků Brod Břeclav státní hranice, tak by se ŽDC na poplatcích za použití dopravní cesty přišla o více než 5 milionů korun za rok. Z toho důvodu je pro ŽDC daleko výhodnější, pokud dopravce bude jezdit za Havlíčku a Brodu na Břeclav. Proto vlastně ze strany ŽDC nebyla ani žádná iniciativa nebo ani snaha nabídnout trasu přes Znojmo nějakým nákladním dopravcům a v roce 2008-2009, když došlo k elektrifikaci, tak se elektrifikovaly pouze 2 dopravní koleje, přes které je v polovině centrální úrovňový přechod k vnitřnímu nástupišti, takže je nemožné, aby zde před denní době, kdy jezdí osobní vlaky, byl odstaven nákladní vlak a proběhl zde přepřah na elektrickou lokomotivu, což znamená, že v podstatě úsek Znojmo-Rec je pro nákladní dopravu elektrické trakci nevyužitelný. Elektrizace není využitelná pro nákladní dopravu. A elektrizaci stanice Znojmo došlo pouhé 2 roky poté, co železniční stanice Znojmo po dobu 2 měsíců pravidelně vypadala takto. Bylo zavřena, vlastně byly povodně a byla trať z Břeclavy do Vídně byla nesjízdná. Přes Znojmo jezdilo 18 nákladních vlaků za den a v květnu 2006 projelo přes přechod přes 9000 vozů. A o pouhé 2 roky později nebylo s nákladní dopravou vůbec počítáno. Dnem 24.4.2013 z dopravce LTE ucelený vlak okolí z Moravských Budějovic do Itálie. Hmotnost vlaku byla 2000 tun. Byla zde výluka mezi Hrušovanami nad Divišovkou a Břeclaví. Vlak na místo přímé trasy ze Znojma do Vídně jel ze Znojma do Hrušovan, poté do Brna a pak do Břeclavy a do Vídně. O 150 km, trošku víc, o 150 km další trasou přes Brno a Břeclav. Náklady dopravce na tento jediný vlak byly minimálně 50 000 korun vyšší. Proč dopravce zvolil tuto trasu? Dopravce v podstatě by musel vynaložit nějaké počáteční náklady, které by dopravce ten přechod nikdy nepoužil. To znamená, že jeho strojvedoucí například nemá osvědčení, může tam být nějaká legislativní bariéra, kterou by bylo nejdříve třeba odstranit. Bylo by potřeba vynaložit nějakou počáteční investici a jelikož se jednalo o ojedinělou přepravu, tak kvůli tomuto se mu zkrátka nevyplatilo všechno toto podstupovat a zvolil osvědčenou trasu. Navíc mohl být Břeclavi nějaký vlak naspět a hrozilo by, že by musel ještě se vracet lokomotivní jízdou ze Znojma, pokud jel přímo do Rakouska. Takže u tohoto ojedinělého případu zkrátka dopravce ani se to možná nevyplatilo jet touto trasou přímo. A teď bych chtěl trošku zaměřit na otázku, za jakých okolností by se dopravci vyplatil přechod Znojmo státní hranice. Chtěl bych zmínit, že u velkého množství privátních dopravců dnes je i na elektrizovaných tratích, jsou na elektrizovaných tratích provozovány vlaky v nezávislé trakci. V podstatě dieselové lokomotivy klidně i 300 km pod dráty jedou s dieselovými lokomotivami. A je to v podstatě, může to být výhodné, pokud cílová nebo počáteční stanice toho vlaku leží na trati, která není elektrizována.
Dopravce tedy má jedno vozidlo a nemusí přepřehat. V podstatě se mu to i vyplatí, ačkoliv diesel je dražší a platí i poplatky navíc za to, že jezdí pod dráty s nezávislou trakcí. V úseku Havlíčkův-Brod-Vídeň natrasoval vlaky v nočních hodinách. Dále, aby vlaky byly pravidelné a setkání loženého a vyrovnávkového vlaku ve Znojmě, kde by proběhla vzájemná výměna lokomotiv. Většinou dneska dopravci jezdí vlastně jenom do Rakouska, probíhá výměna vlastně dopravce, většinou se to tak děje v Břeclavi. Takže obdobně by to mohlo probíhat ve Znojmě, kde by si vyměnili lokomotivy a každý by pokračoval zase zpátky s tím druhým vlakem. Už jsem se zmínil, že trasa na Havlíčkův-Brod-Znojmo je levnější než trasa Havlíčkův-Brod-Břeclav. Obdobně je tomu i na rakouské straně. Můžeme vidět zeleně. Zelená trasa stojí 1,3 eura na vlakokilometr pro nákladní vlak, zatímco šedá trasa stojí 0,94 eura na vlakokilometr pro nákladní vlak. Trasa Havlíčkův-Brod-Znojmo státní hranice je tedy levnější a o 50 km kratší, to už zde padlo. A trasa Znojmo státní hranice Vídeň je sice o trošku delší, ale výrazně levnější, čímž vlastně ty náklady za poplatek na dopravní cestu jsou vlastně srovnatelné, ačkoliv ze Znojma je to delší. Takže pokud vezmeme v úvahu vlak 1000 tun, jeden pár vlaků průměrná hmotnost 1000 tun, tak by dopravce na poplatcích za použití dopravní cesty při použití trasy přes Znojmo ušetřil na tomto jednom páru přibližně 15 000 korun, což je přes 5 milionů korun za rok. Další úspora v položce za energii v případě vhodného natrasování přes noc a použití vozidel nezávislé trakce v obou variantách. A chtěl bych zde několik vlaků, které v současnosti by potenciálně mohly do budoucna jezdit přes Znojmo. Prvním takovým vlakem jsou sklářské písky z Jestřebí do Rogatce ve Slovinsku. Počtu 3 párů za týden. Můžeme vidět, že počáteční stanice je v Jestřebí, která není elektrifikována. A i ČD Cargo s tímto vlakem jezdí z nezávislé trakci až do Kutné Hory, ačkoliv z Nymburka do Kutné Hory už je elektrifikována. Tady vidíme jízdní řád toho vlaku. A vlak přijíždí do Břeclavy, to je ta zelená trasa, jak jezdí dnes, přibližně o 5:30. A vyrovnávka prázdný vlak přijíždí v tu samou dobu do Břeclavy, to znamená, že vlaky se tam setkají, v podstatě může proběhnout jenom vzájemná výměna lokomotiv a vlaky pokračují dál. Pokud by tento vlak měl jezdit přes Znojmo, tak do budoucna, pokud by se jeho vozby ujal nějaký privátní dopravce na české straně, tak je dost pravděpodobné, že by s nezávislou trakcí vezl vlak v celé trase. A v tom případě už by bylo výhodné, aby s tímto vlakem jezdil přes Znojmo. Pokud by byl dobře natrasován v noci, tak by celou trasu Havlíčkův-Brod-Znojmo mohl projet bez jediného zastavení, čímž by ušetřil jak za poplatek za dopravní cestu, tak za energii. A tady ve Znojmě by si jenom vyměnil vlak s dopravcem na rakouské straně a pokračoval zase zpátky do Jestřebí. A druhým vlakem je dřevní štěpka ze Štírce do Gratvengrad v počtu také 3 páry týdně. Opět vlak počáteční stanice neelektrifikovaná, to znamená, pokud by se jeho ujel nějaký privátní dopravce, tak s největší pravděpodobností by celou tu trasu jel s dieselovou lokomotivou. Takže v tomto případě by opět při vhodném nočním natrasování bylo výhodné tento vlak natrasovat přes Znojmo. Vidíme v současnosti, vlaky se opět setkávají v Břeclavi kolem 11. hodiny večerní.
Opět zde probíhá vzájemná výměna lokomotiv. Na rakouské straně je zde privátní dopravce, logistik and transport. A v podstatě tady by taky též dopravce ušetřil minimálně 15 000 na jeden pár, pokud by otrasoval přes Znojmo. A ještě se nabízí další úspora, to je ve Vídni. Tato trasa, vyznačená černě, tak je přes den absolutně neprůjezdná, je zde v podstatě 3-minutový interval osobní dopravy. Je to hlavní trasa S-Bahn, ale v noci, když je tato trasa volná, tak jsou zde natrasovány některé nákladní vlaky, například štěpka z Recu nebo štěpka z Waldhausenu. Je natrasována do nočních hodin tak, aby mohla Vídní projet v noci a mohli projet těmito tunely, což znamená úsporu dalších přibližně 17 km. Takže ta úspora by byla ještě výraznější než 15 000. Doposud tedy ČD Cargo je jediný dopravce, který využívá přechod Znojmo státní hranice. Byly snahy, nebo už proběhly nějaké informování, dejme tomu, ze strany dopravců v roce 2010 a v roce 2012 se nejdříve ptala společnost AVT, poté IDS, ale nikdy neuskutečnili provoz žádného vlaku přes Znojmo, takže doposud je jen ten státní dopravce. V 90. letech, v 80. letech už tady padlo, tak dominovala transitní doprava z Rakouska do Německa. Myslím, v roce 1984 začal jezdit nákladní expres z Vídně do Drážďan s přímým napojením na Malmo a z Německa do Rakouska taktéž jezdili 2 nákladní expresy. Byly dny, kdy přes Znojmo projelo i 5 nákladních vlaků za den transitujících z Německa do Rakouska. Například v roce 1986 vím o situaci, že ve Znojmě stály 2 vlaky z auty z Německa do Rakouska, konkrétně se jednalo o Mazdy. Například jezdilo obilí z Jugoslávie do Německa. Když to porovnáme s dnešním stavem, tak přes Českou republiku v současnosti transitu Německo-Rakousko transituje v průměru 1 vlak za den. A už tady před rokem 89 jenom přes Znojmo jezdili minimálně 3. A poté v současnosti je doprava opět na vzestupu. Za letošní rok bude přibližně 8 000 vozů na výstupu a 5 500 vozů na vstupu. Zejména díky pile v Recu a pile v Waldhausenu. Tady vidíme za rok 2012 hlavní přeprava bylo dřevo do Recu a dřevo do Waldhausenu, což je vlastně byla firmy Stora Enso, která vlastní i pilu ve Ždírci. Dále dřevo do Ipsu a obilí, které jezdilo do Itálie a nakladalo se většinou v Moravských Budějovicích, Krahulově a v Božicích, v Porodnicích. Pila v Recu je určitě představuje významný potenciál pro přeshraniční dopravu přes Znojmo. Svou produkcí má stejnou obdobnou produkci jako největší pily v České republice a má vytrvale narůstající tendenci. Vlastně pila je neustále rozšiřována, neustále se tam prodlužívaly svoje koleje sklady. Ale v současnosti většina zátěže směřující na Znojmo přijíždí od Břeclavi. Řekl bych, že od Okřížek to je přibližně 20%. A ještě zhruba před 10 lety to bylo opačně, nebo obráceně, na přelomu tisíciletí to bylo obráceně. Proč obecně ČD Cargo se v posledních letech potýká s úbytkem přeprav v segmentu jednotlivých vozových zásilek? To má za následek, že jsou neustále vyvíjeny tlaky, aby docházelo k propouštění a úspoře zaměstnanců.
A z hlediska některých subjektů to může znamenat, že je zde snaha o umělé navýšení výkonu. Například, když započala krize a došlo k největšímu úbytku přeprav, tak strategicky umístěná Břeclav byla dosti omezená a například všechny nákladní vlaky z Vídně směřující do České republiky v Břeclavi v podstatě jenom přepřáhnou lokomotivu a jedou do Brna. A z velké části se například ty vozy pak vrací zase zpátky do Břeclavy nebo pokračují na Ostravu. Pokud pokud jedou ložené vozy například do Šakvic, tak jedou z Vídně do Břeclavy, z Břeclavy do Brna, z Brna zpátky do Břeclavy a z Břeclavy jedou manipulákem do Šakvic. V podstatě můžeme vidět, že je zde velká seřazovací stanice Brno-Malměřice, která už zdaleka nedosahuje takový výkon, jak v době, kdy byla budována. A osobně si myslím, že to je umělé pokřivování výkonu a nesvědčí to železniční dopravy. Obdobný příklad. Každý rok bývá zavřený příklad Horní Dvořiště. Naposledy byl zavřen asi teďka v létě a to na dobu 6 týdnů. V 90. letech, když bylo zavřené Horní Dvořiště, tak byla činná odklonu a vozba přes Znojmo a Jihlavu. Jezdilo i 8 vlaků za den. V současnosti žádné odklonové vlaky přes Znojmo trasovány nebývají. Ačkoliv by mohli a ušetřili by až 148 km. Na snímku mám vlak z Nymburka do Kooperu ve Slovinsku, který normálně jezdí trasou Jihlava, České Budějovice, Horní Dvořiště, Linz a se odstal. Jenže když je Horní Dvořiště zavřené, tak vlak jede do Jihlavy, Českých Budějovic a do Vídně. Čili vlak z Jihlavy do Vídně jede přes České Budějovice namísto toho, aby jel o 148 km kratší trasou přes Znojmo. To je opět v podstatě České Budějovice nechtějí přijít o výkony v podstatě jako každý v České republice, aby nemuseli propouštět, tak to řeknu. Určitě významný potenciál je tranzit z Německa do Rakouska. Už jsem zde zmínil, že před rokem 90 jezdil přes Znojmo, jezdil i přes Horní Dvořiště. V současnosti odhadují, že jezdí tak 10 až 20 nákladních vlaků za den. A jezdí z Vídně do Hamburku, nebo tady je trasa vyznačená z Vídně do Hamburku, která je o 150 km delší než tady přímá trasa přes Českou republiku. Naprostá většina těch vlaků objíždí Českou republiku touto trasou. Můžeme dál. V čem je příčina? Tak určitě hlavně v tom, že Česká republika má jedny z nejvyšších poplatků za použití dopravní cesty v Evropě pro nákladní dopravu. Nákladní dopravci skrytě doplácí na osobní dopravu. V podstatě, když se rozdělovalo Cargo a ČD, tak se mluvilo o tom, že nákladní doprava doplácá na osobní dopravu, že oddělením těchto dvou subjektů se tomu chce zamezit. V podstatě se to na oko udělalo, ale skrytě doplácení pokračuje dál. Tady na příkladu jsem porovnal poplatky za použití dopravní cesty v Rakousku a v České republice. Je uvažován osobní i nákladní vlak o totožné hmotnosti 200 tun plus 85 tun lokomotiva na 1 km. V Rakousku zaplatí osobní vlak na 1 km 46 korun a nákladní vlak 33 korun. Nákladní vlak logicky platí méně než osobní, jelikož osobní doprava je zvýhodňována, má přednost při přidělování trasy, v podstatě zastávkové vlaky sníží kapacitu mnohem víc než nákladní vlak, který projede. Veškeré investice do infrastruktury, nebo drtivá většina jich je realizována pro osobní dopravu. Z toho důvodu je na tunu osobního vlaku vyšší poplatek než na tunu nákladního vlaku. Navíc opotřebení kolejí je osobními vlaky mnohem vyšší na 1 tunu, protože osobní vlak jezdí rychleji,
tím pádem v obloucích opotřebovají více koleje. Zatímco v České republice platí osobní vlak 16 Kč na kilometr, nákladní vlak 53 Kč na kilometr, což je více než trojnásobek. Zde je jasně vidět ta pokřivenost, že v Česku stále nákladní doprava doplácí na osobní. V podstatě jediné, co se změnilo, takže dnes doplácí i soukromí dopravci na osobní dopravu, protože platí tyto vysoké poplatky. V podstatě dnes nákladní doprava vše zaplatí a osobní doprava se jen veze za zlomek ceny. Takže když to shrnu, tak v současnosti při vhodném natrasování vlaků by trasu Havlíčkům-Brod-Znojmo Vídeň přes Znojmo mohli efektivně využít minimálně 2 páry nákladních vlaků za den. V případě elektrizace a zkapacitnění 99 km dlouhé úseku Znojmo-Mikulova se trať zařadí mezi plnohodnotné nákladní tratě. V podstatě rychlost 80 km/h při zatížení D4. Do budoucna obrovský potenciál, zejména pro tranzit Německo-Rakousko. Děkuji za pozornost.